Vzal jsem si úplně stejný perky, kdo z vás tu nebyl, což je škoda. Vzal jsem si letál. Každá reveal akce je o 2 vteřiny delší a na začátku vidím podobu 9 vteřin všechny survíci, který nemají žádný distortion a takovýhle srandičky. Undying jsem si vzal kvůli tomu, abych vyprotektil Hex Crowd Control, který je teď nově buffnutý. Survík, když proskočí v oknem, tak po dobu, po celou tu dobu, co běží tenhle ten existuje a není zničený, tak po celou tu dobu je to okno bloknutý. Těch oken může být až 5 za sebou. Jakmile někdo voltne 6. okno, tak to první okno se zase odblokuje entitou. Jo? To znamená, že jakoby furt jich je 5 a vlastně se to postupně přenáší jak had. No a nowhere to hide, když nakopnu generátor, tak ona vzdám z 24 metrů od sebe. Vidím auru všech survíků po dobu 5 vteřin. A jakož mám letál, tak to nebude 5, ale 7. Vzal jsem si outdoor security kamera, protože jsem velký securiták a to vlastně dělá to, že mi to zobrazí auru všech survíků po dobu 7 vteřin plus 2. Pokud zabiju marknutýho survíka, to znamená, pokud někoho marknu a zabiju ho, tak se mi zobrazí aura všech ostatních survíků, které jsou okolo, potenciálně můžu pak ještě vyhantit. Tak druhý addon si vezmem Olsen Journal a to dělá to, že ty marknutý survíci jsou oblivious, dokud ten mark neskončí. To znamená, že já když někoho marknu, tak nebude slyšet můj teror radius, což je celkem skvělá kombinace, teď mi tak napadlo. Uvidíme. Samozřejmě Mori, protože za něj je Mori topovka. Koupil jsem si svítící dýni. Dneska je hodně populární brát si stupidní masky na sebe, na stream. Tady mám masky. Dobrý, ne? Ty vado, Yamaoka. Oh man. Hodně slísí Jack, no to není Unreal, tak. Crowd, crouch. Ty vado. Jo, počkej, letál. 1, 2, 3. Ale vidím asi jenom 3 se mi zdá. Ty vole, jsem daleko. Tak to nebudu kraučovat. Viděli mě nebo ne? God damn! Jednu z nich mám už trošku načatou. Jo, to je ta Megina. I'm coming! Why are you running? Cat or mouse? Tak, letal? Teda letal. Nowhere to hide? Tady nikdo není. Tady nikdo není. To mi si nikdo nešel, to bych viděl. I got you. To byl mě actually ten shroud. Ty jak končil, tak ty vole, já jsem díky tomu neviděl vůbec kam jdu, ty vole, what the hell, ty vole, tak moje vlastní abilita mě byla proti mě. And dying is dead. Ale podíváme se dovnitř, vezmeme si abilitku. Ty jo, rovnou u schodu, paráda. Tak, vezmeme si tady super tupru věc, transfer. Aha, já jsem si dělal energii tím, že jsem vlezl dovnitř. Že nemám dost energie na to, abych si aktivoval kvíčko. Pumpkin. Prišlapa. Že mám na půlce potvoru. Čtvrtě. To dva jsou vevnitř, OK. You better run! Já trefil tu špatnou? Aha. Já trefil tu špatnou, mami! Jak shift volko, a to přesně viděl, že chce, abych spadl dolů. I got you! Tebe úplně jsem přesně viděl, že si myslí, abych spadl dolů. Jakoby 200 IQ je taktika, ale ne proti tak skvělýmu, vole, 200 IQ gamerovi, jako jsem já. Dýně, jako bonus. Tak, já si nesmím zapomenout nahoře rovnou zvednout nějaký jabko.
Generátory cvakají, ale to se mi stává jakoby běžně za Ghost fáčeho. A hlavně jsou dobrý, hraju. Ne teda líp jak já, ale... Hlavně je mi záhadou, že... Mě vždycky vidí hejzlové. Dobře, tak to nebylo úplně nezbytný, ale to nevadí. Na ně potřebuji trochu zatlačit, no. Já mám basement. Ale je tady hák, ty byl jsem oslepej. Mně zbývá tenhle a tamhle ten. Když jakoby udělají ten generátor tamhle vzadu, tak mi tady zbydou tři. Za už zajímavé, jo. Ty what? To tamhle. Taky nikdo není. Smoky. Vidím přes ten smouk šrauly, nebo ne? Jsem myslel, že jí to trefí. Ona asi, jak je tam ta paleta, tak to asi nejde. Nevadí. Ha! Zkusili jsme to. A hezky si zařvala holka. Tak, dám jsem na háček. Kde nebe nic koukám? Zkontrolujeme si tyhle dva geny. No, to je tvoré se. Co dovnitř, jo? No, koukneme se přes Novertu Hyde. Myslím, že fakt nikdo není, není. Tak nechám si na 9-9, kdyby mi někdo vyhýloval. To se mi zdálo, že mě tady někdo džukuje. What? What? Ale dobrý den, Fado, dneska ti to extrémně sluší, děkuji. Jsem čekal, jestli se mi objeví ikona toho, že vlezla dovnitř. Ježišmarja, další. Oh, krásný 9-9, než tam zalezla. Let's go. Tak máme další kvěčko a ji zkusím nadběhnout. Ty vole, vždycky mě to tak láká. I za survíka tam furt skáču. Zkusím to přeběhnout. Ne, už jsem myslel, že to je ta, co byla na 9-9. Je ten generátor, nic nevidím. Haló. Vidím přes Novertu hajt někoho aspoň. Jo, ten gen je nahodně, ty vado. Kurde. Tak, teďkon ty dva, který jediný nejsou zraněný, tak je mám na 9-9. To znamená, že stačí k ním přijít hodit M2 a dobrou. Což oni nevědí, že jo. My jsme hlavně dát M1 do toho špatného. Je, to bouchla. Doufám, že jsi nějaká nezraněná. Jo. Ne, to jsi zraněná, tak nic. Dobrou. Bych měl začít trošku zabíjet. Jo. Počkej, tady mám zbraň. Kill it, kill it, kill it. Fotka, nemám foťák. Telefon. Já potřebuji, aby mi neudělali tam ten generátor, to asi nestíhám. To je no, dejte nakopnem a... Máme M2, třeba mě někdo revíl, ne? Jsi monem. Tyva, to jsou mrchy. No a já jsem jí ještě ke všemu dal M1. Ale ta... Jaj, to jsem podělal. No a nevadí. Tady byla paní s baterkou, doufám, že tady není. Dobrý, jsem se na ní neotočil. Tak mi zbývá i na hlídačku tyhle 1, 2, 3. Tam ten je celkem rozcváklý. No. Minimálně jedna z nich bude muset jít unhook. Nebo tak. Oni vyskočili dovnitř, jo? To jsou hajzlové. Já zkusím naběhnout k tomu háku, no. A mě nesmí revealnout. Tam chlapce tady, no.
Cink. Tebe nechci. Tebe nechci. Ona by měla být oblivious, to znamená, že by mě teoreticky jako neměla ani slyšet, pokud mě fyzicky nevidí. Ona se moc neotáčí, ty vole. Jo, otáčí se. Je, co dělám, když já mám vlastně ten crowd control. A jak trouboví lezu za ní. Ona mě neslyší, no. Tak, a teď díky tomu Adonu vidím, že... Pusy. Mám trošku cheaty na tebe, holka, nechci ti do toho kecat. A ta poslední je revealnutá, takže mě taky neslyší. No, využijem. A. Nejbej se. Otvírala jinou bránu, musíme se podívat, kde je ta druhá, snad mi nestihne zvednout. Come on! Čau, Bad Flame! Nazdar, Michael. Ta druhá brána je daleko, tu mi nezvedneš. Ne. Ale hovna, jsi to s mě nerevílnul, ale jsi za stromem, ty blbko. Kde je, naspomím, kde je. Get out of here! Get out of here! A. Ah. Pojď dělat caviky. Zbytečnej waste dobrých 3 až 5 minut. Fotka, fotka, fotka! A hotovo. Palec nahoru. Měla self-care, mi říkáš, že se celou self-care, ale pídáně. God damn. Ona měla svoje perky, tak aspoň, že má depůjka. Super.